Běžná automatická převodovka je nesmyslně složitá a tak si dneska povíme absolutní základy. Celá automatická převodovka staví okolo planetárních ozubených kol, který se jmenují planetární, protože to vypadá jako planety. Máte hlavní centrální kolo, kterýmu se říká Slunce, a menší kola kolem něj, kterým se říká planety. V převodovce najdete ještě obal a na planety napojenou hnanou hřídel. Vy můžete různě otáčet sluncem a obalem a tak měníte rychlost, jak se otáčí hnaná hřídel. V automatický převodovce reálně najdete tři planetární soustavy. Nad třema planetárníma soustavama máte ještě různý obaly, které jsou různě propojený a nad tím máte spojky, které tím, že se spínají, mění kombinaci otáčení různých ozubených kol a tím se mění výsledná rychlost těch třech ozubených kol, na který je napojená hnaná hřídel.